Asi kdyby ses hodně snažil, tak to třeba půjde. Je to z gumy. Já nevím, z čeho to je. Asi jo. No, bezvadná příprava, děkuju. Promiň, no. Je to z gumy? Ano. Dobře. Jsem blízko. No, ty budeš ale vědět, z čeho to je. Já vím, z čeho to je. Ty to budeš vědět. Ať nic nechybí, přátelé, teda, ale má to nějakou spojitost s velikonočními svátky? Ne. Dobře. A používám to v obchodě? Ne. Mohl by to být... Tak to není z gumy. Ha. Dobře, děkuju. Je to z plastu? Částečně. Částečně z plastu a z kovu? Ne. Má to divný název, ale slovo plast to obsahuje. Ať nic... Má to... Hej! Musíš napovídat trošku postupně, teď jsem se ztratil lehce. Ať nic nechybí, je stále nápověda, jo, přátelé. A mohla by to být... Mohlo by to být pro děti určeno? Ne. Je to jenom nad 18? A Benešovem na D1 počítejte s přerušovanou kolonou ve směru od Prahy na Brno mezi 168. a 196. kilometrem. Kdo jedete z Vídně na Mikulov, tak tam vůbec nejezdíte, to je samý polský kamion a před čarou to stojí takových 11 kilometrů. No, je toho docela dost. Ozývejte se dál, dávejte vědět, jak se jede vám 605 222 007 nebo žlutá aplikace Rádia Impuls. Rádio Impuls. Žijeme českou muzikou. Vím, že měním se, po částech se ztrácím, tak jako písek z hodin přesýpacích. Ztrácí se moje, těžko říct, co vlastně, jaká část zbyla a jaká část ne. Má to být nastálo, a nebo to zmizí. Co se mi stalo a křídla hmyzí, ze zad mi raší. Tuším, že tam jsou, stal jsem se dalším řehořem samsou. Snad smysl má ta proměna, snad osud v plánu pro mě má víc než permanentní snění, jak dřív bylo líp. Měním se v něco novýho, jen to má řadu nevýhod, jako lidský opovržení. Po částech mizím, můj včerejší sen dnes zdá se mi cizí. Teď vlastní touze jen marně poroučím, podléhám pouze nešvarům broučím. Snad smysl má ta proměna, snad osud v plánu pro mě má víc než permanentní snění, jak dřív bylo líp. Měním se v něco novýho, jen to má řadu nevýhod, jako lidský opovržení. Snad smysl má ta proměna, snad osud v plánu pro mě má víc než permanentní snění, jak dřív bylo líp. Měním se v něco novýho, jen to má řadu nevýhod, jako lidský opovržení. Impuls je s vámi, přejeme dobré odpoledne, stále hádáme, snažíme se přijít na to, co si Monika myslí. Tak, ať nic nechybí, tak to je nápověda opravdu k něčemu dneska. No tak. Je důležitá. Je to zelené? Může být. Je to čokoládové? Ne. Nejí se to, už jsem ti to říkala. A všechno, co je z čokolády, se dá sníst. To nevíš. Je to spojené nějak s hokejem? Ano. Tak, hurá.
Jsem tě napověděla, viď? Jsme doma, jo? Tak, je to spojené s hokejem. Zelené to může být, jo. Ať Ano. nic nechybí. Ano. Dres, Ne. hokejový dres. Ne. Nosí to hokejistky Já si myslím, že jo. a nosí to hokejisti. Určitě. Suspenzor. Ne. Jako ten mě Ať taky nic napadl. ale nechybí. Ten už jsem si někdy myslela, podle Ať mě. nic nechybí. To je zavádějící nápověda, Není. přátelé. Ať nic nechybí. Není to Nějaká zavádějící. část výstroje hokejistky Ano. na hlavě, Ano. helma, Ne. košík, Ne. plexisklo, Ne. chránič zubu. Ano. Teda, ale byli jste rychlejší, koukám tady, že jsem se dlouho nepodíval na 605 222 007. Teď přistálo zhruba tak 500 zpráv, které tady píšou chránič na zuby, ne? Ano, tak dneska, pokud se nepletu, Lada úplně první, pak to přilítlo od Terezy a jako třetí dneska Maci. Všem gratulujeme, byli jste fenomenální a skvělí. Takže chránič na zuby. Ano, to proto, počkej, měli bychom udělat promo. Dneska se totiž hraje o česti Pardubice Brno finálový zápas, typ Sport Extraligy. Jo, já myslel, že hrajou hokejistky. A ty hrajou taky. Aha. Zpět Česko-Švýcarsko. No tak jo, tak to samozřejmě držíme palce, ať už fandíte Brnu a nebo Pardubicím, tak můžete fandit i českému nároďáku, jo, rovnou to celé spojit. Ano, Česko-Rakousko taky ještě dneska. Je toho dost a my přejeme dobré odpoledne. Impuls! Hey boy, take my body, spank me. I've been naughty, yes boy, I can go all night. No boy, no more waiting. I'm not into dating. Hey boy, won't you come inside? Now's the time, get in line. Feel my need, rising heat. Ain't no fun in wasting precious time, so come to me and say what you like and how to do you right. You better stop running away. Hey boy, take my body, spank me. I've been naughty, yes boy, I can go all night. No boy, no more waiting. I'm not into dating. Hey boy, won't you come inside? Ba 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 grown in sound, spreading round. Things we'll do you never knew. Ain't no fun in wasting precious time, so come to